Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vítám u dalšího let's play ze hry Farming Simulator 17 z Čmelákova. Už tady celkově máme teďkon docela to pokročilý, řekněme, v dost ohledech, protože jsme si tady už to trošku zařídili za prvý se sadem, kde už máme přece nějaký to ovoce vypěstovaný tadyhle, ale chtělo by to tady, myslím, že ještě něco doplnit, pokud se nepletu. Jakože máme tady nějaký ty palety, to jo, nebo respektive ty spíš bedny tady na těch paletách, ale mám pocit, že nám tady ještě chybí nějaká z těch potřebných surovin, ne, pokud se nepletu. Jo, tak to je hnojivo, potřebujeme víc. Jo, teď mě napadá, na to jsme si vlastně uvažovali, že bychom si pořídili nějak ty krávy, protože to celkově s tou produkcí potom bude, myslím si, o hodně lepší a o hodně to bude rychleji, než co jsme teď řešili to s těma prasatama, že jo. Protože u nich to zase tak strašně rychle nejde. A to tak u tý hnojivo opravdu potřebujeme. A je pravda, že bychom mohli i sklízet ty pole, to je taky pravda. Uvažuji, jestli se na to dneska nevrhnout, protože je pravda, že to jsme vůbec teďko neudělali. No, hele, víte co? Protože opět tadyhle ten let's play klasicky nahrávám živě, že jo, při streamu na Twitchi, takže kdo náhodou ještě nevíte o tom, nebo nejste na Twitchi, tak hoďte follow na Twitch, který máte v popisku videa. Tak lidi, co jste tady živě, napište mi do chatu schválně. Jestli chcete, abych teďko šel splnit, respektive konečně sklidit ty pole, možná je fakt, že by to bylo opravdu nejrozumnější, protože je pravda, že už jsme to odkládali strašně dlouho a nechali jsme to tam už jak dlouho. Jo, myslím si, že je to jasný, protože to vede v chatu úplně totálně. OK, hele. Takže já nastartuju náš kombajn. Pokusím se tam nějak vyjet, protože já jsem si ho tady tak jakože šikovně zaparkoval, že s tím bude fakt jako problém možná. A ne, to zvládneme v pohodě. Jo. Dobrý, připojeno. OK. No. Tak teďkon já to vycouvám, to bude v pohodě. Já mám pojezd to chutí to resetnout, jakože teďkon. Proč jsme tady zajeli takhle? Hej, já už to sem nikdy nedám, jakože ten kombajn. Už s ním nikdy nepojdu, jo, počkej. Jakoby docházejí mi nervy celkem už. OK. Tohle není úplně chytrý tah. Takže možná bude mnohem chytřejší nápad. To resetnout. Možná. Ještě, že tam nic nemáme, jakože co by to nějak poškodilo. Protože pokud bychom tam měli třeba nějakou sklidězeň v tom kombajnu a resetli bychom to, tak by to nedopadlo úplně dobře. Počkej, ta lišta je, doufám, že to je ona. Snad jo. Tak. Kde je ten kombajn? Jo, tady ho máme, OK. Tak, super. Super, no, takže já myslím, že se vrhneme na tu sklizeň rovnou, vůbec jsem se tam neopřel, ne, to jste si špatně všimli určitě, a nebo nevšimli případně, určitě ne. Máš plán si koupit další kombajn? Hele, další kombajn bychom pak určitě mohli koupit, ale myslím si, že to není úplně věc hned blízký budoucnosti, protože přece jen teďkon jsme poměrně dost už financí investovali, takže musíme trošičku teďkon to zmírnit a trošku jako to zbrzdit. Jo, víte, co mi napadá? My jsme to totiž, my jsme měli vlastně ten kombajn na tom horním, na té horní farmě, na té malé farmě. My jsme si to resetli na tu velkou, no to nevadí, jak tam dojedem, no. Co nám zbývá? Já to vezmu tadyhle po kraji pole, nebo možná přes prostředek pole. To není naše, to nevadí, že to rozjezdíme, to je v pohodě, to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. No a pak to tam vezmeme na ty políčka, protože tam jich máme celkem hodně, že jo. Máme tam toho už hodně jako dozrátýho. Kultiváno, připraveno ke sklizni, jasně, no tam je toho fakt jako hodně. OK, tak tam pojedem. Posekej ty louky tam, něče udělej balíky a prodej a z něče udělej siláš. Jo, to je určitě dobrý nápad, to určitě bychom mohli. Ty louky nám určitě taky hodně vynesou. To byl zase nápad s tím kombajnem, no hlavně jako co se týká toho zaparkování tam, no. Já jsem si říkal jako, že super to bude, že tam bude hezky zaparkovaný, bude hezky tam v teple, pod střechou. Jenomže ono jako pak je blbý, když s ním nemůžete pořádně vyjet. Takže chtěl by to trošku větší přístřežky. Jako to mi připomíná tu stavbu těch přístřežků a budov celkově ve Farming Simulatoru 19.
pokud jste čirou náhodou neviděli video ze takový nový série dev blogů ohledně Farming Simulatoru 19, tak se určitě podívejte. Pojedeme tadyhle doprava a za chvilinku jsme už tam. Protože ta stavba v tom Farming Simulatoru 19 si myslím, že bude hodně zajímavá. To jako je poměrně zásadní novinka a těžko říct, co nás to tam ještě nějak čeká dalšího. Ty jsi tam nacoval s tou lištou, já si nejsem úplně jistý, jestli jsem tam s ní nacoval přímo. Já mám spíš pocit, jestli jsem jí tam nedal traktorem, nebo nějakou takovou blbost, jestli jsem s ní třeba tam nezajel traktorem nějak. A pak jsem nezajel zvlášť kombajnem, protože se mi nějak nechce věřit, že bych tam zvládl i s tím kombajnem nacouvat a ještě s tou lištou zatím. Ale jako nevím. Farming Simulator 19 se už nemůže dočkat, aby byl listopad, jako jo no. Jako já jsem taky hodně zvědavý na Farming Simulator 19. Jaký to všechno bude tam? A co nás tam všechno čeká, protože určitě pořád ještě nevíme všechno. A úplně 100% všechno budeme vědět určitě až při tom vydání. Ty kráso, tak tady jsem se málem nějak zasek, jsem se trošku bál, respektive se zaseknu. Jako mohl jsem si dát vnitřní pohled, ale víte co? My to tady prostě musíme drtit lesem, ten kombajn, tyjo. To je fakt jako nejlepší. Jo, jasně, já jsem zapomněl, mám všechny ty stromy, které jsou okolo, tak oni jsou průjezdní. A nedají se ani pokácet tím pádem předpokládám. No tak to je v pohodě, tak to jsme v klidu. OK, hele, tak začneme tímto polem. OK. No, tak se asi dáme do toho. Já bych to viděl tak, že část sklidíme zase ručně a potom si najmeme nějakého zaměstnance přes Curseplay, bych to tak viděl. Já už jsem se lekl, že jsem se sekl. Ale naštěstí se to tak nestalo. Tak. OK, rozložíme. A myslím si, že se dáme rovnou do akce. Takže začíná naše velká sklizeň. Ono to jako noc s tímhletím kombajnem bude celkem rychlý, jo. Ale celkově prostě, abychom jakože věděli. Tak víte co, ještě bych si jakoby ujasnil nejdřív, než pojedem dál, protože ať jako to máme jistý, protože já si už teďko nejsem úplně 100%, jo, to máme žito, OK. Takže tady předpokládám, že asi slámu získávat nemůžem. A já mám, počkej, povolit řádkování slámy? Jo, můžem, dobře, tak ještě jsem to povolil, OK. Tak jo, dobrý, v pohodě, já jsem si říkal, že to je nějaký zvláštní. OK, tak jo, jedem. Aspoň je to tematické, že 2018, jako jo, no. Celkově teďkon, předpokládám, že žně ještě pořád jsou, ale jako vím, že když jsem jel ještě tak, to bylo tak 14 dní zpátky možná, tak jsem viděl fakt jako hodně, co se týká žní všeho možného, techniku prostě, sklizeň a všechno. To i na mém Real Life kanále Tomáš Gale, který máte mimochodem v popisku videa, tak tam pravděpodobně v těch budoucích vlogách i uvidíte ještě. Já tam jsem různě natáčel nějaký záběry z cesty a tak dále a z cest a tak dále. Takhle velké pole chceš balíkovat, jo? No vlastně, to není problém. To je v klidu. To pořešíme. To bude úplně v pohodě. Tak aspoň ono se na to stejně bude potom hodit pro ty krávy. Už tam trošičku zásoby tam docházejí. Když je pravda, ne, ty krávy, co chceme, jakoby ne ty krávy, co jsou tady normálně ve Farming Simulatoru, ale co jsou ty specifické na této mapě, tak tam je to vlastně zvlášť těma surovinama zase udělaný, že jo. Takže tam prostě přivezem přímo slámu, že jo. A nějakou tu potravu a to energetický hnojivo a tak dále, nebo něco to tam všechno už se musí dovést. No a pak akorát z toho budeme mít jakoby ty produkty, že jo. Zahodí to sklízení na tuto roční dobu v reálu, jo, to jo, no, to jo. Tak. No, ale jako to pole se nezdá, ale jako není to úplně malinkatý, co si budem povídat. Takže jako říkám, my to tak trošku objedem a pak tam nahodíme zaměstnance asi a ten pomocí Curseplay to sklidí, protože myslím si, že bez Curseplay by to asi jako spíš nedal. No a potom to prostě necháme bejt, aby si to hezky v klidu sklízel a kdyby se mu tam náhodou potom něco ještě nepovedlo sklidit, tak to sklidíme prostě sami jako za něj. Ale jelikož, počkej, jo, no, to já jsem právě chtěl říct, jako že už to máme plný, tak evidentně už to máme plný. Takže na to si budeme muset dát taky pozor a možná bychom měli sem přijet něčím, co na to použijeme nejvíc. My už máme nějaký ten pořádný návěs, že jo? No jasně, tenhle. A máme ho konkrétně kde? Máme ho konkrétně tady dole. OK, kde je Tatra? Ta se obávám, že je úplně jinde.
No, a tu pak budeme trošku jako potřebovat, jo. Ne, kecám, on je tady. Tak to je v pohodě. Jo, my jsme tady totiž řešili vlastně ten kompost, že jo, no jasný, no. Tak to je v pohodě. Tak to jsme v klidu. Tak to si to hezky můžeme připojit a je to. Tak. Připojíme. Okej, okay, aj, počkej, my tam máme kompost ještě, ne? No, máme tam kompost, no. Tak jako já ho nechci vyložit jen tak na zem zase úplně, ale uvažuju, jak to s ním udělat. Hleda, že bychom ho dali. A jak to, že nám zbyl kompost? Že bychom to vyložili přímo do toho, to asi neprojde, se obávám. Takže je těžko říct. Prý odvážit to tím malým Mercedesem, no to bylo super. Já vím, že bych to mohl sklopit na zem, ale mě se to pak nechce právě jen tak nakládat. Já se podívám semka jenom. Jak to tady vypadá, kompost 97%, jo, my už to máme doplnit totiž všude asi, co? Kompost 0 a voda 100, jo. Tak já bych to klidně vyklopil prostě do toho dalšího skleníku. Vodu máme všude skoro, aspoň jako většinu. A tak můžeme klidně třeba, my tady máme rajčata, že jo. O ten rajčatový skleník jsme se hlavně starali. Ale tak můžeme jako pomalu tadyhle i semka, že jo, proč ne, že jo. Jo, to jsou saláty, jo, přesně. OK. Tak. Já bych to tam asi vyložil. Tak. Myslím, že někde, že ve Farming Saturu 19 bude i pokročilé připojení. Já toho slyšel, že tam bude. Ale jako bylo by to super, samozřejmě. To jako rozhodně. Tak. Vyložíme. My se toho zbavíme. Musíme to brát pozitivně. Tak. Dobré. Já vím, že to chce ještě palety, ale to teďka řešit nebudem. To až potom později. Teď nás hlavně zajímá ta sklizeň. Protože konečně je tady velká sklizeň. A to se musí využít. Může to Tatra je rychlá, protože zase pojedeme přes celou mapu, ale to se nedá nic dělat. A jako jo, ono to Tatrou jsme tam fakt jako hned. Než jsem to dopověděl, tak jsme skoro v půlce mapy, takže ono to jako bude hodně, hodně rychle. No, každopádně potom začínáme tím polem 5 a nevím, kolik toho třeba v dnešním díle stihneme sklidit. Myslím si, že nestihneme ani to celý pátý pole, ale to potom prostě do toho budeme dělat jiné činnosti a budeme nechat, no super, klasika, zase že ho přejezd, no jasně, aspoň že tentokrát jsme tam nevěli. Aspoň že něco. Ten vlak je nějak slušně najednou, co se stalo jako. Vždycky to tam profrčí tak jako strašně rychle a jako najednou z ničeho nic, jakože chce být slušnej strašně, tak jo no. Ale každopádně chtěl jsem říct, že budeme dělat i jiný činnosti a do toho prostě budeme vždycky dávat zaměstnanci za úkol sklízet pole, jako jsme to původně chtěli udělat. Akorát jsem už tak moc spěchal s těma novýma věcma, co tady jsou, že jsem do toho pole vůbec nesklízel, ale to vůbec nevadí. Takže teďkon pojedeme, hele, do průmyslové zóny, přesně tak. A já to zase vezmu přes tam tu hru, ne, já to nechci brát přes ty lesy zase. Víte co? Podíváme se, jaký by to bylo mít pole 11. A vezmeme to přes něj. Super, tyjo. To jako, koupit si tohle pole. To bude strašně drahý. Já se nebudu radši dívat na cenu ani. To se radši fakt nebudu dívat. Ale třeba jednou, že jo? Jednou toho tady dosáhneme třeba. No, dobře. Možná ne, spíš, ale budeme žít v naději, že třeba ano. A to se pak uvidí. No jo. Chci si koupit toho starého Zetora, kterého máš stáhlého, byla by to nostalgie. Hele, to bychom možná mohli, to není špatný nápad. To bychom mohli, ale spíš až budeme mít trošičku víc financí, já vím, že on není moc drahý, ale stejně. Takže, kombajn máme už připravený tamhle, takže tam dojedeme, hezky samozřejmě celý to pole objedem, protože si neskazíme tady úrodu. A vyložíme to tadyhle do našeho návěsu. Super. No. Jako ono z toho nebude úplně málo. Ať už financí nebo tý sklizně. Jako, bude to asi v pohodě. Ty, já jsem to výjimečně dokonce otočil tak chytře, že když teď přijedu z téhle strany, tak to hezky můžu tam jako vyložit a nemusím jako. Není to výjimečně tak, že bych najel úplně blbě a z druhé strany, nebo že bych musel najet do pole třeba. Tak to jako nevěřím. Neudělal jsem takovou blbost, že ne, vůbec jsem to ne. No dobře, tak. Nějakou chybičku jsem tam udělal mírnou. Jako například, že jsem málem převrátil kamion. To je pravda, na tom něco je.
Počkej, co? Počkej, kdy to tam je? Přesuň, když jsem to přesunul. Kdy to tam je? Tak co se stalo? Tak já to zkusím najít jakože znova. To se jim jako nelíbí. Kdy to tam stojí pod tím, ne? What? Kdyby jako nějak vadil ten kopec, nebo co? Dobře, tak asi to bylo přechválený. Evidentně. Dejr. Jakože myslíš asi v tom kombajnu. Vůbec nevím, proč R, to tady ani nikde není, podle mě. Počkej, vyložit zde, no to asi úplně jakoby nechcem. Ono to i nabídne to, že... To je fakt jako zvláštní. To je fakt jakože hodně zvláštní. To je docela zvláštní, já tady dám... Počkej, už to jde teďkon. Nevím, podle mě to nějak nepobíralo, jak to bylo jako za šikma. Tak to asi nějak nezvládalo, protože... protože... To bylo trošku problém, no. Těžko říct, ale je to trošku zvláštní, no. Nebo tomu třeba tam vadilo ještě něco jiného, já nevím, třeba ten strom, nebo něco takový, když ten strom je taky, že se může skrz něj jet, ale tak... Nenapadá mě moc, co jiného by to jakože mohlo být. To a tý slámy tady budeme mít teda taky jako velký množství. To jako ne, že ne, tyjo. Počkej, cože? Co se zase děje? Teďka pro změnu to zase nějak nejde. To je fakt jako divný, tyjo. To je nějaký proklatý místo, nebo já nevím, tyjo. Počkej, já zkusím popojet s tím kamionem, protože to se mi nějak jako nezdá tohle. Jo, takhle. Jsem tam trošičku jako, že malinko se opřel o to a to není zrovna úplně to nejlepší, co se může stát. Ok, jako chápu asi, proč se nám to nepovedlo. Počkej, to vůbec nebylo vedle. Dobrý. No jasný, z téhle strany už je to úplně v klidu. Ok, asi to nebylo úplně ideální, ideální místo to asi jakože úplně nebylo. Na tom něco jakože bude. Ale nečekal jsem to zase tak hrozný, no. Ale tak dobře. Ok, hele, víte co ještě? Asi teďkon uděláme. Já zkusím tadyhle nastavit ten kurz, to kurz play. To by bylo asi rozumný. Jaj, to zase budu se tady přemýšlet 3 hodinky. Protože jsem to dlouho nedělal, počkej. Trasa, no jasně, logicky, počkej, tohle vlastně. Jo, já to udělám přes tohle prostě. Pojď, já to udělám přes tohle. Máme tam ten režim combine, ale to teďka řešit asi nebudem. No já jsem to fakt už jako, když jsem nad tím zamyslem dlouho nenastavoval. Ono, když dám režim combine hlavně, tak tadyhle pak nejde vytvořit ta cesta a ono bych musel to dělat přes něco, já už se to nepamatuju. Já to dám prostě takhle. A uvidíme. Tak. Pole 5. Aspoň zjistíme, jestli to přes to půjde. Myslím si, že by to teoreticky jako mělo přes to jít. Starting location dáme třeba severovýchod a směr trasy dáme jih a úvrať dáme tak dvakrát. Asi jo. No a to by tak mohlo teoreticky jako jít. OK. No, to máme. A já počkej, já se dám ještě zobrazit tu cestu. Ať teda jako zase víme, na čem jsme. Jo, to vypadá celkem jako, že by se to mohlo povést přesto. Dobře. Takže teďkon tadyhle ho najmem. Začátek teda si dáme na nejbližším bodě asi. Tak, a to v pohodě. OK, to funguje. Tak to jsem rád. Takže náš zaměstnanec tady nějak sklízí. Sice tam bude muset teda nějak potom vždycky přistavovat, jo, jako tadyhle ten kus to vynechá. Ale to pak doděláme ručně, nebo mu toho tam znova zavoláme, ono to je proto, že jsme to jakoby nedělali celý přes crossplay. Ale super, jak to tam dělat úhrať, to je prostě jako super. Tak jak tohle vytočíš, jsem teda fakt jako zvědavej. Couvni si? Nebo necouvni si? No, dobře, tak, ale tak jako v mezích možnostech ještě jako dobrý a on tam potom pojede těsně kolem toho, tak to možná potom se bere na tu další várku. Jo, to se pak nějak vychytá prostě. No, tak jo, tady to funguje celkem. Nevím, že to tam takhle dvojitě, tam mezi tím.
Ale to se, jo, ono se tam, protože tam jede potom na tom, jo, asi v pohodě, chápu. OK. No takže si prostě může tady jet hezky, plnit to a my tam potom přijedem tím naším, tu naší Tatrou, abychom to vyložili. Tak to je dobrý. A ta sláma bude zajímavá, no, to je pravda. Jako teoreticky ten list na balíky bychom už možná mohli minimálně přivést. Takže já vezmu třeba, čekej, co tady máme za ty traktory všechny, možná Fenda vezmeme, asi bych to možná viděl na Fenda. Tyhle jsou daleko, tak já vezmu Fenda. Vezmeme našeho Fenda, klasickýho. A myslím si, že list na balíky je spíš možná na té farmě, na té malé farmě. Taky možnost je, že to přehlídnu. Já už bych se nedivil. My máme jenom totiž na ty kulatý balíky. Ale to asi nevadí, protože my na to máme i ten sběrač a tak dále. No tak dobře, tak uděláme kulatý balíky. Což teda je... A tady, dobrý, tak máme to na té velké farmě ku podivu. No tak to je dobré. Tak to je v pohodě. Dotankuj si Fenda, hele, tak když už tady máme vedle toho tu cisternu, tak to asi jakože uděláme, no. Asi jo. Protože to by byla asi škoda to neprovést, když jsme hned takhle vedle. Tím pádem možná už nebude vůbec nic v cisterně, ale to nevadí, aspoň se toho zbavíme a zúžitkuje se to. Já teď nevím, na kolik je to litrů, ta celkově ta cisterna tahle. Já bych se na to teoreticky mohl jakože podívat tady, protože tady v tom různé, tak tady to je. 3750 litrů, no tak to jsme v pohodě. Jo, tamhle už ho vidím. Už vidím ten náš list na balíky. Tak ho rovnou vezmeme tam, protože to tam bude extrémně potřeba. A já doufám hlavně, že ten kombajn přes tam ten režim, jakože přestane sklízet v momentě, kdy to bude mít plný, ale snad jo. Já bych to mohl udělat i přes ten režim kombajn, ale já jsem to fakt úplně zapomněl, ty, jak jsem to strašně dlouho nepoužil teďkon. A on by to i sám vykládal, že jo, jako tam je to pak vychytaný a mohli bychom zase udělat to odvozce. To někdy třeba nastavíme, ale teďkon asi ne. A budeme asi hned balíko, a respektive jakože uděláme nějaký balík, ale všechno stejně teď neuděláme, všechny ty balíky, to ne. A samozřejmě v průběhu toho, co tady děláme všechny tyhle věci, tak by nám měly i v sadech, myslím, že dozrávat něco. Ne, počkej, kecám, vlastně, my tam musíme dodělat to hnojivo. No, a tak jako slámu na to taky budeme potřebovat, na všechno, no. Já vím, že to hnojivo bychom si pravděpodobně možná mohli i koupit, ale já jsem už několikrát říkal, že si to chci všechno jako vyrobit sám, tyhle věci, když už tady ty možnosti jsou, tak jako chci postupně ty jednotlivé možnosti projít, ale je pravda, že jsme už jako dlouho fakt jako tady nedělali žádný pořádně sklízení pole a tak dále, takže je pravda, že jako není špatný nápad, když v dnešním díle se zase pro změnu věnujeme hlavně tomu. A rajčata se sklízí, jo, tak rajčata vlastně z toho skleníku, no tak to je v pohodě. Jakože já teda nemám zrychlený nějak čas, takže to stejně bude trvat 300 let, než se tam vůbec něco objeví, ale to je detail. To je malinkatej detail jenom. Počkej, já nepojedu tím lesem zase. Já to vezmu prostě tudy. To bylo nadlouho zase na tom, v tom lese. Ale tenhle se fajn, ta cesta. A tak jako... Třeba tohle by tam projelo v pohodě. S tím kombajnem to byl trošku problém. Mám takový pocit. A říkám jako, jak jsme tady řešili ty louky, tak to určitě se tomu se taky věnovat potom. Zas nějak budem. To jako rozhodně. Je, to byl skok. To byl, já jsem nějak jako, nějak mi nedošlo, že tam je skála jako. OK, a tady koukám, že bude potřeba vyložit kombajn. Ale tak jakože, ona není úplně dobrý a ty balíky do toho nám tady bude překážet, jakože ještě se tam ten náš zaměstnanec nějak do toho zasekne. Hele, tak já tady budu jenom připravený zatím. Já zatím ty balíky dělat ještě nebudu. Si myslím, že to je jako zbytečný teď dělat ty balíky. Já spíš asi vezmu tu naší Tatru. OK. A budem doufat, že se nám to povede hezky vyložit. Ten kombajn. To bych celkem bral, jakože. Co se budem nalhávat. Jo, to je kvádle votočka, jaký esíčko tady, či jak to nazvat, tyjo. Vypadá, kdyby to měla být nějaká závodní dráha, prostě, no dobře, to by to asi bylo víc klikatý, nejenom takhle rovný. Ale vypadá to zajímavě. Minimálně. Když nic víc. Ale tentokrát tady nebudeme vymýšlet žádný komplikace, žádný složitosti. Kdyby to vyšlo o kousek dál ještě, tak bychom to prostě mohli tam krásně najet vedle, ale když to máme takhle, tak to uděláme takhle. Vezmeme si toto. Tak, jo, počkej, já budu muset zase zrušit. Respektive já to můžu dát, jakože zastavit prostě. Tak. A jdem. A teď se to třeba povede i vyložit hned.
Jako já mám stejně vlastně tu, to, ten crop destruction zakázaný, že jo, ale snažím se tam stejně zbytečně nenajíždět, když nemusím. No dobře, trošku jsem tam najel, ale to bylo jenom malinko. Tak to je v pohodě, dejme tomu. No, myslím si, že slámy budeme mít doživotní zásoby zase znova. To jako je pravda. 44%, no tak to se bude vykládat tady 3 hodinky zase. A možná by bylo dobré to jakoby nějak dorovnat, abychom to měli jako tak, jak jsme to původně plánovali. To by nebylo úplně od věci, jakože. Jakože něco na tom je, no. No tak víte co. Tak já ten zbytek tadyhle dosklidím sám. Prostě přejdu tady, protože mi štve, jak to je nevyrovnaný. To je tak, když chcete kousek udělat sami a pak chcete zbytek nechat dělat kurz play, jako no. Tak to musíme dodělat prostě aspoň tak nějak, jako aby to potom to kurz play mohlo dál v tom hezky pokračovat a navázat na to, no. To je pravda. Ono se tam dají nějaký ty začátky posouvat, nebo dát to snad z konkrétní. Jo, myslím, že start position se dá dát current position nebo něco takového. To jsem jako teoreticky mohl taky použít, ale to jsem ještě nikdy nějak neskoušel, takže ani nevím, jestli by to všechno fungovalo úplně v pohodě. To se nejsem vůbec jistý. Těžko říct, hele, já tady skryju toto. Tak, protože ten začátek, kde je, to stejně víme. Tak nám to tady nemusí jako takhle kazit. OK. No a za první víme a za druhý bychom ho i viděli. Tady jsem kousíček vynechal, ale to nevadí. Ale jako myslím si, že ten návěs tady zaplníme celkem rychle. A to není jediný pole, protože tady máme další pole, jako, takže těch zásob tady bude, myslím si, hodně a jako i nám to docela vydělá ty pole. Já nevím, jestli takových. Já si myslím, že třeba celkově všechny ty pole dohromady, když neberu teda samozřejmě v potaz slámu, respektive nějaký produkty, které díky tomu třeba získáme ještě nebo něco. Když beru čistě jenom tu hlavní sklizeň, tak myslím si, že to nám by mohlo třeba vydělat i klidně takových třeba takových 300 tisíc. Možná 250 až 300 tisíc. Jako zase nemůžeme čekat nějaký miliony, aspoň zatím, ale proč ne, jo? No, tak tadyhle hezky děláme to takhle, ten konec a bude to. Jo, počkej, já jsem úplně slabý, protože jsem tady vyjel takhle. A to není úplně přínosem asi. To je pravda. Nechci dělat řezanku, hele, neboj, řezanku pak taky uděláme, ale ne teďka. Teď sklízíme pole. Pak budeme dělat řezanku, až budeme řešit další věci. Pak jde balíkovat. Hele, to se v dnešním díle už nestihne. To se v dnešním díle nestihne. Tady aspoň si tak nějak jako dohladíme to pole, ať to máme hezky vyrovnaný a připravený na další pokračování sklizně. Tady otočíme hezky. Teoreticky ten kurz play, i když ono to je pravda, že tohle je trošku jiná šířka asi než ta, než ten kultivátor nebo případně ten secí stroj. Ale jako taky se to nějak, tak nějak stočilo, ale asi to bude jakoby v těchhle těch rozích, nebo tak u toho pole vynechávat, se obávám. Takže na to si musíme dát trošku pozor. OK, my vlastně teoreticky ani kde je ten začátek toho pole nepotřebujeme tak nějak vědět. Protože jako k čemu to budeme potřebovat, prostě jenom potřebujeme vědět, že jsme to dodělali do takového místa, abychom tam to mohli navázat. Teda myslím, že by to mělo být v pohodě. Tak, ha, prej, už víme, kdo dělá kruhy v obilí sineček. Jo no, to je pravda, se to záhadně provalilo teďkon. OK, hele, já si tady nahodím ještě, že ať se nám tohle zobrazí, protože, ty kráso, dobrý, v pohodě, já jsem se bál, že jsem zrušil omylem tu sklizeň tady, ale dobrý. Jo, možná bych to mohl jakože teďkon vypnout, znovu to vyložíme, když už, ať to máme, ať to může dál jako sklízet co nejdíl. No a pak ho vypustíme, ten kombajn, a bude to. Jo, tady to hezky se napojí a může si to krásně pokračovat dál, teda doufám aspoň. Jo, určitě v pohodě. Jsme přijeli z nějaký té strany, jak tam stojí ten listen ty balíky, že jo? Myslím si, že jo. Tak. Dobrý. Tak, hezky. Vykládáme. Tak co, už to? Jo, už to bude vyložené. Super. Tak, to bychom měli. No. A je. To je celkem těsně, že jsem to tam neskřípnul. No a je to tam. Tak teďkon si klidně, myslím si, můžeme tady povolat už zaměstnance, který v tom bude pokračovat a je to. Tak. Tak, aktivovat na nejbližším bodě. Jo. To doufám pobere. What the fuck.
Co děláš? Kam jedeš? Co zkoušíš na mě? Jakože víš, že musíš dopředu, abys to zvládl. Ten kombajn není tak slabý. Hej, co děláš? To vůbec nepobírá. Já zkusím pobírat trošku dál. Vy můžete vymyslet, proč to kurzplay nezvládná. Jakože cože? Jakože úplně WTF. Já nevím, tak já tady tohle místo udělám. Udělám prostě zvlášť. A nechápu. To je zvláštní to. No tadyhle zrovna ukončení toho, ne takhle vedle. No každopádně dobře, hele, tak já to tady dám aktivovat. Teď už to pojede. Dobrý. Hej, ten kopec tomu fakt nějak jako vadil, ale vůbec nechápu proč. To nějak omezilo výkon, aby to šetřilo. To je zase nějaký jakože eko, nebo já nevím. Už nevím to. Já už nevím. Ok, hele, on to tam vytvořilo hezky tu křižovatku automaticky. Asi tomu nic jiného nezbývalo. Ne, ale projíždí to úplně debilně. No, ale nějak si to projede. Já tomu nechám, vám tomu kurzplay volnou ruku. Nějak si to pořeší, možná ne úplně ideálně. Ale to se všechno prostě uvidí. Ok. Dobře, hele, já myslím, že se s vámi pro dnešní let's play rozloučím. Ok, hele, ale já se s vámi pro dnešní let's play již rozloučím. Díky moc všem za sledování dnešního videjka. A myslím si, že bychom mohli snad v brzké době celkem zbohatnout i tadyhle na té sklizni těch polí. Protože ono toho tady není úplně málo, takže uvidíme. Nějak to celkově musíme vymyslet a samozřejmě do toho všeho budeme ještě pracovat na spoustě dalších věcí, protože nám tady to zbývá hodně. A jak jsem říkal, tak já bych chtěl do té doby, než vyjde Farming Simulator, ale už se nám to tady plní ten kombajn, takže to se pak budeme muset vychytat, ale chtěl bych do té doby, než vyjde Farming Simulator 19, tak bych chtěl se hodně věnovat tomu Čmelákovu a ukázat se tam postupně aspoň od každý tý nový aktivity nějakou tu věc, prostě nějakou tu činnost, protože samozřejmě až vyjde Farming Simulator 19, tak Čmelákov v 17 se určitě hrát nebudem a jestli bude na 19, to se uvidí a bude to trvat dlouho, takže celkově potom budeme hlavně hrát normálně prostě základní vanila Farming Simulator 19. Dobře, ale já se s vámi už ale opravdu už teď rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete informovat o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Čekujte hlavně popisek, protože tam máte fakt všechno důležité, co potřebujete vědět a vidět a tak dále. Zapomeňte, máte Twitch, kde můžete sledovat živý vysílání i takhle nahrávání nějakých videí, nebo třeba můj YouTube Real Life kanál, který doporučuji taky čekovat, protože tam vydávám vlogy a různý zase trošku jiný videjka. A zároveň klasicky máte v popisku videa například i můj Instagram, kam si taky doporučuji hodit follow. Dobře, já se s vámi tady loučím a čau.